Na podzim zažijte magické večery s vašimi oblíbenými herci. Nože, dobrá. Stříc dobrodružství. Kouzlo nevšedního světa odhalí Viggo Mortensen. To všechno je pravda. Kletbu bratří Grimmů prolomí Matt Damon. Již nemusíte mít strach. Mark Ruffalo nepodlehne iluzím bandy podfukářů. Od této chvíle jsme my o krok před nima. Trosečník Tom Hanks bude ke své záchraně potřebovat opravdový zázrak. Jdeme na to, Wilson. A známého politika očaruje pokojská Jennifer Lopez. Mám tě ráda. Je to tak. Listopad na Maxu bude opravdu kouzelný. Užijte si ho s námi. Na Max.